Karel Větvička byl diagnostikován se zvýšenou agresí a impulzivním chováním. Dobrý den. Dobrý. Tak jsme tady kvůli té vaší agresi a to si můžu zapsat. Každý den ji vidím. Nenechá mě být. Stresuje mě to. Pane doktore? Jo, jen můžete dál. Moje tělo má chuť zaútočit. A co takhle se toho budu zbavit? To je dobrý nápad. Jan Kočka byl diagnostikován s bludy a halucinacemi v pokročilém stádiu. Dobrý den, nebude vám vadit, když sudělám kávičku? Ty okurky se mě snaží zabít! Aha, a proč máte ten zelený kabát? To je maskování. Chtějí se mě udělat salát. Zdeněk Plak byl diagnostikován se schizofrenií s degradujícím průběhem. Dobrý den, jaký máte problém? Ten kartáček. A co je s ním? Co je? Co je? S nimi to nechápete? Oni nás všechny zabijou, to nevidíte. Zoe Kořínková byla diagnostikována s perzekuční paranojou. A, paní Zoe, jak se máte? Co vás trápí? Sleduje mě, vím to, tentokrát určitě. Paní, to bude v pořádku. Ale já to vím, pokaždé, když jdu lesem, tak mám pocit, že se schovává v keři nebo za nějakým stromem. Tak mi ho zkuste vyfotit, nebo zjistěte, jak vypadá, pak ho identifikujte a pak mi o něm řekněte. Dobrá, pokusím se. Pane Větvička, jak to s vámi vypadá? Je mi hůř a hůř. Včera jsem jí sledoval. Koho jste sledoval? Tu moji oběť. Včera jsem se jí poprvé dotknul, ale pak jsem spanikařil. No tak to vám gratuluju. Takhle mi ale nepomáháte. Ne? Ne. Ne? Ne. Vážně ne? Naschledaně. Počkejte. Pořád je to horší a horší. Už se mě dokonce i dotknul. Bojím se vycházet z domu, co když se mě příště někam odtáhne? Třeba to byl pouze omyl. Ne, to teda nebyl, on se na mě počkal. Tečka Kořínková, helejte. Žádné reálné nebezpečí vám nehrozí. Ale já se hrozně bojím a nevím, co mám dělat. Tak si běžte vyspat. Kolik jich bylo, musím od znova. Ráno to bude všechno v pořádku. Dobře, děkuju. Pan Větvička, už je všechno v pořádku? Ne, absolutně ne. Už se nosím všude nůž, kdybych ji náhodou potkal, abych se jí mohl hned zbavit. V noci se budím. Vždycky se mi zdá o tom, že jich dostanu. No, no, to je super. Myslím, že bude všechno v pohodě. Jste v pořádku? Bojím se, zabije mě. Řekněte, co se stalo? Celé dny brečím, klepu se. Prosím, pomozte mi, jsem zoufalá. Vidím ho úplně všude. Uklidněte se. Dejte si kávičku. Jsem si jistý, že se vám nic nestane. Dobrý den, pane Větvička. Dneska jsem mázal dřív, protože před váma je ještě jedna pacientka a ta dnes nepřišla. To si představte, že ještě nikdy předtím nevynechala sezení. Tak, jak to s vámi vypadá? Mám se báječně. Už jsem se konečně zbavil toho svého bludu. Tak to je dobře. A jak se to... Děkuju moc, pane doktore. Fakt jste mi pomohl. Naschledanou. Pane bože. Teď mi to došlo, pane bože! Teď já v tom kafi nemám mlíko.